V Libereckém Koloseu proběhla akce HoopCon, festival deskových her. Tak v severních Čechách se žádná podobná akce takového druhu nekoná. A my jako Hoop Studio jsme se chtěli nějakým způsobem zviditelnit a ukázat lidem, že vlastně ty deskové a karetní hry jdou do vzestupu, že je o ně stále zájem, a proto jsme udělali tuhletu akci. Co mohli návštěvníci HoopConu zažít? Tak pro ty školy jsme měli připravený speciální program, kde vlastně se střídali po půl hodině na určitých stanovištích. Jedno stanoviště byl Jakub Čermán, který jim vlastně ukazoval malování wargamingových figurek. Potom se přesunuli k 3D tiskárnám, které viděli vlastně v plném provozu, jak tisknou 3D modely. Potom šli nahoru na volné hraní, a kde vlastně si mohli zahrát různé deskové a karetní hry. A další stanoviště a konečný byl vlastně Petr Hedvábný, který jim ukázal, jak pracovat s kartami i meglí. Co je potřeba pro zorganizování takové akce? Tak člověk musí mít hlavně odhodlání, potom nějaké finanční prostředky a hlavně dobrou partu lidí, se kterými to vlastně bude organizovat. Což vlastně my v Hoop Studio máme. Nejednalo se o první ročník festivalu. V čem se lišilo od minulého? Tak od minulého festivalu se toho změnilo hodně. Jednak jsme změnili prostory. Od malého prostoru v Hodkovicích jsme se přesunuli do, dá se říct, centra Liberce, do MCU Koloseum, který nám nabídlo velký prostory, který jsme ani všechny letos nevyužili. Tím pádem se i v dalším ročníku můžeme posunout dál. Takže od příštího ročníku se vlastně můžeme těšit na téma festivalu. To znamená, že každý festival bude mít své téma, například anime, post-apo, kterým se bude tak trošku ten festival řídit. Ale především tam zase budou deskové hry. A určitě bychom chtěli nalákat více vystavovatelů a více příchozích lidí jako hráčů. Heslem festivalu je, dostaneme děti od počítače. Jak se vám to daří? Tak nejen, že se nám to nějakým způsobem daří, ale neustále děláme nové věci, které ty děti vlastně láká. Chceme pro ně teď udělat vlastně klub, do kterého budou moc chodit. Můžou si tam ty hry vlastně zahrát a potom bychom chtěli udělat i vlastně kamennou prodejnu. Sám jsem se HoopConu účastnil, seznámil s hráči a vyzkoušel jsem si například modelování wargamingových postaviček. Kamil Mareš, Adam Kalát, Dětská televize Liberec.